Koncovým užívateľom železničných nákladných vozňov nášho klienta Cargo Wagon je priemyselný podnik Polmiec Trans na juhozápade Poľska. V jeho areáli sme v 7. a 8. mesiaci zriadili servisné pracovisko, vybavené technológiami, ktoré sú potrebné na tento druh oprav. Zadáním klienta bylo provést 80 revizí N4 dle slovenského předpisu SUNV a současně s tím provádět drobné opravy, které z revizí vzejdou. I přesto, že jsme pracovali na odstavné koleji a pod širým nebem, tempem 2 vagónů denně jsme splnili požadovaný termín 2 měsíců. Pre klienta bolo výhodné využiť túto našu službu, vzhľadom k tomu, že ušetril stovky eur za prístavbu vagónov do dielne. Ďalej zákazníkovi odpadla logistika s prepravou vozňov a náhradných dielov do opravy. Tento servis jsme schopni nabídnout klientům v rámci celé Evropy, kteří o to projeví zájem. Stačí nám k tomu odstavná kolej, skladovací prostory a dostatečné zázemí pro náš tým techniků a svařečů.